vím, jak si ty páci, vzhledem k tomu, že už se nám rozjeli všechny lepší fotbalové soutěže, ligové soutěže v Evropě, tak pro tenhle víkend jsme si pro vás připravili hned tři zápasy, které budeme podrobněji sledovat. Ten první duel se týká německé Bundesligy, kde Mainz hostí Dortmund. Mainz je ve prostředku tabulky relativně v klidu. Dortmund čtvrtý, sice to vedoucí duo Bayern Lipsko má hodně daleko, ale bojuje furt o příčky zajišťující Ligu mistrů a velice si pomohl poslední výhrou v Brémách 2-1. Předtím to bylo právě série 4 remíz, který Dortmund trošku odsadili od toho vedoucího dua. V tomhle zápase ale je pro mě jednoznačným favoritem. Hlavně ve svém středu má nejlepšího střelce Bundesligy, Francouze Aubameyanga, takže já bych sázel jednoznačnou dvojku. Sázel bych to, že padne víc gólů. Dortmund je jedním z nejlepších, z nejlépe střílejících týmů. Mainz naopak ty góly dostává, takže tipnul bych si, že padne více jak 2,5 gólu a nebál bych se ani typu na přesného střelce. Právě Aubameyang se zase trefí. Dalším zápasem je duel italské ligy mezi Sassuolem a Juventusem. Pro Sassuolo samozřejmě svátek hostit úřadujícího mistra, slavenou starou dámu. Navíc je relativně v klidu, protože v posledním kole vyhrálo v Peskaře Sassuolo 3-1 a je v relativně klidných vodách. Ten odstup na sestupové příčky je tam 14 bodů, takže pohodička a Sassuolo může celkem v klidu vyhlížet k tomuhle očekávanému zápasu. Za to Juventus potřebuje každý bod a musí vyhrát, pokud si chce udržet svoje vedoucí postavení. Má náskok už pouze bod a rozhodně ten titul dneska nemá tak jistý, jako třeba loni v téhle době. Trošku narušuje atmosféru Juventusu i to, že odešel jeden z nejzkušenějších beků, Patrice Evra, který podepsal Marseille, a Juventus bude muset zacelit tuhletu díru, ale myslím si, že to na hřišti Sassuolo zvládne a že vyhraje. Sázel bych dvojku a sázel bych na to, že Sassuolo nedá branku. A posledním a asi největším šlágrem tohoto víkendu, který se teda hraje až v úterý, je zápas anglické Premier League. Liverpool hostí Chelsea. Blues vedou s velkým náskokem 8 bodů před Arsenálem anglickou ligu. Na čtvrtý Liverpool mají náskok dokonce 10 bodů, takže i do tohoto zápasu jdou v pozici favorita. Navíc Liverpool nezažívá moc dobré období. Když nepočítáme povinný postup přes čtvrtiligový Plymouth v FA Cupu, tak jsou to samé porážky nebo remízy. A trenér Klopp rozhodně má o čem přemýšlet, protože zejména vypadnutí v semifinále ligového poháru, domácí prohra se Swansea, to rozhodně nejsou vizitky, které Liverpool by chtěl rozdávat. A na druhou stranu má možnost Chelsea se chytit a v tomhletom super zápase, super šlágru pokořit asi nejsilnějšího momentálně soupeře. Já si myslím, že to bude strašně vyrovnaný zápas, že může rozhodnout cokoliv. Rozhodně pro mě Chelsea není takový favorit, jako napovídá tabulka. Byť má ve svém kádru Kostu, který vévodí střelcům v Premier League, tak myslím si, že v tomhle zápase se neprosadí a že bude padat málo gólů a dokonce bych si nebál tipnout remízu 0-0. Takže pro mě ten šlágr bude o super fotbale, super tempo, ale góly budou chybět, já budu sázet přesný výsledek 0-0.